Poslední objednávka. Dáš si něco? Půjdu domů. Tommy, ještě než půjdeš, můžu tě o něco poprosit? Co potřebuješ, Luigi? Doprovodíš moji dceru. Sáru? Co jsem slyšel, ta žádný doprovod nepotřebuje. Je to ostrá holka. Ale kousek od bytu na ní nějaká banda grázlů měla keci. A pořád do ní hučeli. Sára jim klidně něco řekne, jenže to se jim taky nemusí líbit. A může se to zvrtnout. Kdyby se ale šel s ní, tak by jim došlo, že je to skutečně Donova kmotřinka. Žádný problém, Luigi. Bude mi ctí. Bene. Saro, zavíráme. O co tady jde? Tady Tom tě doprovodí domů. Jako fakt? Hele, dělám svou práci. Aby nikdo neotravoval. Fajn, když ti to udělá radost, tati. Tak zítra. Vezmu si kabát. Počkám venku. Jsi v pořádku? Žádný doprovod nepotřebuju. No ale stejně jsme se chtěli večer sejít. No jo. A přestaň řešit, co si o tom bude myslet. O to nejde, Tome. Někdy se ke mně chová jako k dítěti. Jo, chápu. Mám o tebe starost. Zažil různý věci. To jsme zažili vši. Měli bychom si promluvit o tom kradení jídla. Hele, já to vařím, takže i rozhoduju, kam sním. Za to ti Pauline poděkuje. V tom případě si zítra může konečně nachystat snídaní sám. Můžeš zaklepat. Mám jenom dvě ruce. Pro mě? Jo, jen toho není tolik, co posledně. To stačí, pro nonu si hotový anděl. Don nemá rád, když se jídlem plýtvá. A tohle? To musí být Tommy. Sára nám o tobě všechno řekla. Neříkej. Jsi slavný závodník, Tome. Mluví o tobě všichni. Jo, to má pravdu. Mluví. Už si tam ale nepouštěj zimu, Julie. Uvidíme se v kostel. Tak dobře, pěkný večer. Dobrou. Buona notte, Tommy. Mámo, tvůj andílek Sára přinesl další jídlo. Je to od tebe hezký. No jo, tady v sousedství hladoví spousta lidí. To jo. No. Ale aspoň je pěkný večer na procházku. Nenech se kvůli mě zabít, Tome. Zkusím se tomu vyhnout. To je celý? Trávíš tolik času s takovým Don Juanem, jako je Sam Trapani, a zmůžeš se na pěkný večer na procházku? Vždyť je, ne? Jo, to asi je. Květiny pro dámu, signore? Ne, to je dobrý. To ani nedostanu kytku? Až se mnou budeš na skutečný rande, nejenom jako doprovod pro Luigio, tak potom dostaneš kytku. To klidně může být, pokud mi tatík někoho z vás nezakáže. Myslím, že to stejně. Luigi? Ne.
ti chlapi mě tu otravujou už týdny. Ale nic jsem ti neříkala, protože vím, jaký jsi. Ale jednou to zmíním tátovi a najednou mi jako rytíře v zářivým brnění přivede tebe. Takže jo, ví. Což znamená, že se mnou žádný problém nemá. Kdyby měl, dlouho bys nevydržel. Dobře vím, co potkalo ostatní, co se mnou chodili. Pomáhala jsem je uklidit. Aha, takže teď jsme... Snažím se ti jenom chránit, Tommy Angelo. Celou tu dobu. Co kdybychom si zítra někam vyrazili, třeba do Biáku? Co ty na to? Dostaneš kytku. To by bylo fajn. No, čau, kotě! Snad nám nechceš dát košem. Táni! Jen se nerozčiluj, krasavice. Ten tvůj se klidně může koukat, co ty na to? Chcete mít nějaký problémy? Problémy začaly, když si nám chtěl sebrat holku, šéfíku. Jestli si nedáte pozor, skončíte ve futrálu, blbečce. Zatím ještě můžete zmizet. Nic takovýho. Dobře víme, pro koho děláš. Salieri kdysi možná bejval někdo, ale teď už je dávno odepsaný. Je otázkou času, kdy ho Morello pošle na věčnost. Na tohle Salieriho. Ani nikoho jinýho. Nepotřebuju. Slyšíte ho? Tak ukaž, co v tobě je, sráči. Kam se neseš, kotě? Odpad! Kde má pravdu? Ty jsi pěkná kočka, co? Takovýhle papír na takovýho sňáka škoda. Ty nožky se ti určitě křižej v pěkný místě, co? Dotkni a budeš mrtvý! S takovým flákačem jenom ztrácíš čas. Co jsi skučil? Do mě se radši vůbec nese! Rozbáry ho! Ať teď nějaká krev! Co si o sobě myslí? No tak! Tolika lidech ho musíme zvládnout! No tak! Tolika lidech ho musíme zvládnout! Pane hodně! Ne, to se mi nechce. Tommy! Teď je sada na mě. Doufám, že jsi lepší než kámoši. Ty seš ale nějaká kočka, co? Ještě krvavý skrám hutí ty tvoje svinský oči! Dneska jsou. Líbí se mi, když se čertíš, víš to? Proto se taky pořád vracím. Tak jsem se ukázal, ty šmejne. Táhni ode mě! Jen se mě dotkni a budeš mrtvý! Hej! Slušná pravačka, to se musí nechat. Krvácíš. Pojď ke mně. Podívám se ti na to. Tak co tam stojíš? Půjdeš dál nebo co? Říkal jsem si, kdy mě pozveš. Na to zapomeňko, v boji jen tě dám dokupy, to je celý. Sedni si na gauč a vytáhni si rukáv. Skočím pro šití. Není to tak hrozný. Chceš něco na bolest? Ne, v pohodě. Nemusíš předstírat. Co? Vidím, že to kurva bolí, Tome. Jestli ne, nech si to secvaknout od Paulího. Co tam máš? Pozornost od Dona.
Dej si další. Tak jo. Teď musíš zatnout zuby. Jo, to zvládnu. Výborně. Protože nepotřebuju, aby si ta babka odvedle zase stěžovala správci na krava. Hlavně, ať to moc netrvá, jo? Až to bude, tak to bude. Čím odbitější stech, tím hnusnější jizva. Fakt, jo? Už jsi sešívalo hodně chlapů? Jenom tátu. Máma po Luigi občas vystartovala. Talířům se naučil docela uskakovat, takže jednou do ní narvala pletací jehlici. Skrz ruku. Proč to? Protože to byla žárlivá ožralka. Tak, umím to i líp, ale držet to bude. Když už nic jinýho, ta jizva mi tě bude připomínat. A zůstaneš tady. Nenechám tě takhle nachcanýho bloumat po okolí. Obzvlášť, když tě tam ti grázlové teď hledají. Oh. Jo, tak fajn. Máš nějakou deku nebo něco? Ne. A topení neběží. To bude stačit.